My v podstatě od července loňského roku testujeme tu metodu v tom větším celku, to znamená na ústřední čistírně odpadních vod a na páteřních stokách. Metodu vyvíjíme ve spolupráci s Vysokou školou chemicko-technologickou, která je nositelem těch laboratorních rozborů a té vlastní testovací metody. My jsme na základě výsledků ze zahraničí viděli, že je poměrně spolehlivá korelace mezi vývojem epidemiologické situace a tím výskytem virových partikulí v odpadních vodách. Je prokázáno, že člověk bez příznaků vylučuje ten virus několik dní předtím, než ty vlastní příznaky má. A ta metoda toho testování, tak jak se prováděla na území celé Prahy, tak dává poměrně slibné výsledky. Nás teda úplně nenapadlo testovat tu metodu na jednotlivých objektech, s tím to byla iniciativa Prahy 9 a městské části Praha Lysolaje, které se přihlásily k tomu, že by to chtěli vyzkoušet na školách. Metoda toho testování na virové partikule v odpadních vodách nebude moc nahradit ty vlastní PCR testy. My budeme schopni, pokud ta metoda bude fungovat tak, jak si představujeme, vyslat včas informaci, že v tom kolektivu dochází ke zhoršení epidemiologické situace a bude na té dané škole nebo na hygienické stanici, aby na to nějakým způsobem reagovala a aby přijala patřičná opatření. To znamená, řekla, že se bude víc žáků testovat nebo se tam přijmou nějaká jiná opatření. Takže cílem té metody není nahradit ten vlastní PCR nebo antigenní test. Cílem té metody je vyslat včas informaci, že v tom kolektivu dochází ke zhoršení epidemiologické situace. My ten pilotní projekt děláme z Prahu 9 a z městské části Praha Lysolaje, protože tomu jsou nejvíc otevřené a my si musíme ověřit, že ta metoda bude fungovat, protože je tu řada úskalí, včetně technického nastavení toho odběru, nasazení těch automatických vzorkovačů. My budeme muset zjistit, ve které době je nejlepší tu vodu odebírat, kdy chodí děti o přestávkách na záchod a správně tam nastavit časy toho odebírání. Ten automatický vzorkovač bude během dne sbírat vzorky, my je potom odebereme večer, odvezeme je na homogenizaci a přípravu toho laboratorního rozboru a následně teda bude na VŠKT proveden ten vlastní PCR test na přítomnost virových partikulí, který by potom měl indikovat tu případnou zhoršující se situaci v tom daném projektu.